Já musím říct, že jsem také šokován tím, co se stalo. Já to považuji za zneuctění prezidentského úřadu, který má být spojen s určitou noblesou a nemá být zneužíván pro v podstatě soukromé účely, pro omilostňování svých blízkých spolupracovníků. Tím se navracíme do hlubokých 90. let na Slovensku, kde se něco takového dělo za pana Mečiara. Nemyslím si, že bychom měli jít touto cestou. Já to považuji od Miloše Zemana po těch jeho excesech, které byly s proruskou a pročínskou politikou, po tom, co očerňoval české tajné služby, tak to považuji opravdu za velké selhání a v podstatě za takové šmejdství v politice.